Téměř vždy začínáme tím nejaktuálnějším, co se přihodilo. Dnes začněme trochu o minulosti. Všichni máme tendenci si naši vlastní minulost po nějakém čase idealizovat. Zapomínáme na to špatné a uvědomujeme si spíše ty světlé stránky. Ku příkladu, pánové mě jistě dají za pravdu, že vojenská služba, která pro ně byla utrpením a kterou toužili jen co nejrychleji přežít, se po čase stává předmětem veselých i sentimentálních vzpomínek. Tak je tomu i s našimi společnými vzpomínkami na dobu, kterou jsme strávili pod vládou komunistické strany. S tím, jak přibývá času, který nás od ní dělí a my intenzivně prožíváme současné problémy, stále výrazněji se vytrácejí vzpomínky na chvíle, kdy někteří z nás trpěli a jiní tento režim a jeho představitele v duchu proklínali. Dnes budou na otázky, které vás zajímají, odpovídat dva hosté, kteří mají k naší minulosti skutečně protikladný vztah. Na jedné straně tvář známá z mnoha českých televizních seriálů a inscenací komunistické éry, dlouholetá členka ústředního výboru komunistické strany a dlouholetá předsedkyně Svazu dramatických umělců, samozřejmě z o něch totalitních dob. Na druhé straně je muž, který před komunistickým režimem utekl. Většinu života prožil v emigraci, kde patřil k největším aktivním odpůrcům režimu. Muž, jehož jméno bylo pro komunistickou bezpečnost a propagandu stělesněním největšího zla. Muž, který byl rovněž velkým podporovatelem zdejšího disentu. Takže zatím jsem hovořil jenom o tom, co naše hosty rozděluje. Co je spojuje, je kandidatura do Senátu. Jiřina Švorcová na kandidátce komunistické strany Čech a Moravy, Pavel Tigrit jako nezávislý kandidát na kandidátce KDU-ČSL. Hovořili jsme na začátku o minulosti, řečeno marxistickým slovníkem, který používal takovou revoluční terminologii, jste oba dva po celý svůj život stáli na té opačné straně barikády. Co vás přimělo k účasti v tomto pořadu a jak si navzájem cítíte? Pavel Tigrit požádal o to, aby na to téma mohl promluvit. Já jsem požádal paní Švorcová, děkuji, že mě to umožnila, paní bývá samozřejmě zvykem a slušností, aby začínala dáma. Já jsem poprosil proto, abych řekl několik zásadních slov, než do tohoto křesla řádně dosednu. Já jsem dostal pozvání od vás, pane Vávra, abych se zúčastnil 7+7 a vyrozuměl jsem, že paní Švorcová si vybrala mě, jestli jsem to správně. Rozumě, nevybrala. To je jedno. Já jsem velice vážně uvažoval o tom, jestli mám u tohoto stolu zasednout. A rozhodl jsem si, že ano, u tohoto stolu. A jsem zde. Já jsem se ptal přátel, jestli mám nebo nemám. Taky těch přátel, které paní Švorcová ve svém dlouhém životě a ve funkcích, kterým velice ublížila. A ti říkali ano, jdi do toho. Přiznávám, že jsem váhal, ale jsme oba, jak jste řekli, kandidáti na tuto funkci senátorskou. Volič má právo nás znát, naše názory, jak si rozumíme nebo nerozumíme, proto jsem u tohoto stolu. Řeknu, neměl bych to říkat, ale řeknu to, kdyby šlo o jiný stůl, třeba hospodský, tak bych velice, velice váhal, jestli se mám přisednout. A tak musím říct taky proč, že jo, paní Švorcová. Budete tak leskat. Je to proto, že paní Švorcová, vám to říkám do očí, nikoli za zády, jste desítky let poškozovala české divadelnictví, českou kulturu. Nikoli proto, že jste byla talentovaná, protože jste tomu měla moc. Byla jste členkou ústředního výboru KSČ, byla jste předsedkyní Svazu dramatických umělců, vedla jste to a za řadě případů jste říkala věci, co pak říkala, vy jste kádrovala jistě v dobré úmyslu, ale z moci, totalitní moci a poškodila jste strašně moc lidí. Jistě jste nějakým pomohla, vy to jistě řeknete. A navíc jste nazvala třeba, jsem si přečetl v listopadu 77, když jste měli sjezd svého svazu. Tam padala ta slova zrádci, hanební zrádci, zaprodanci, za peníze. Takový lidé jako byl Václav Havel třeba, dramatik.
A já bych nechtěl pokračovat, já bych vás poprosil, paní Švorcová, abych já nesahal do vaší zásuvky, ani do vašeho deníku, abyste to řekla vy. Bylo by mě to strašně příjemnější, už jenom jedno slovo, až to jistě přijde, jenom jednu větu. Prosím, neříkejte, že jsem tady nežil 40 let a že to neznám. Já znám, jestli dovolíte, českou kulturní situaci, ale také politickou této země velmi dobře. Já jsem ji 40 let sledoval, napsal jsem 10 knih o komunismu ve střední Evropě a myslím, že bych nějakou tu maturitu ze znalosti této země, jejího vývoje a její kultury asi přece jenom dokázal na tu dvojku. Dobře. Já jsem překvapená několika věcmi hned najednou, protože jestliže byla řeč o minulosti, tak jsem předpokládala, že to bude o minulosti komunistické strany a minulém režimu, ale že přijde řeč jako přímo na mě a mé fungování ve Svazu dramatických umělců, to jsem nečekala. A teď jsem také pochopila, proč jsem byla požádána, abyste měl první slovo vy. Na rozdíl od vás, já jsem neváhala k tomuhle stolu k vám zasednout, přestože jsem byla leta přesvědčená, že jste nepřítelem našeho státu, nepřítelem komunistické ideologie, kterou jsme se snažili uplatňovat v minulém režimu. A jestliže na něco na současném režimu považuji za skutečně dobré, je to, že se lidé, kteří kdysi stáli na opačných stranách barikády, mohou spolu setkat. A o tom nemyslím, že jsem já udělala o malinký kousíček dopředu víc, nežli vy, který byste si ke mně ke stolu nesednul. Já už jsem seděla ve velice přátelském setkání a velice přátelském debatě se velkou spoustou lidí, kteří třeba podepsali chartu. Jestliže se domníváte, že jsem jako předsedkyně Svazu dramatických umělců škodila české kultuře, škodila českému divadelnictví, tak já to musím kategoricky odmítnout. Svaz dramatických umělců se snažil velice pomáhat rozvoji divadelnictví, měl k tomu samozřejmě i své možnosti, které dneska pravděpodobně divadelníci nemají, protože postupem doby, nebylo to hned, si vydobil svoje postavení a názor Svazu dramatických umělců byl slyšen, když ne nikde jinde, na ministerstvu kultury. Sám jste řekl, že pravděpodobně budu říkat, že jsem mnoha lidem pomáhala a nejenom já. Svaz jako celek, nesmíte zapomenout, že svaz byl složen ze všech dramatických tvůrců, že to byli baletní umělci, operní, dramaturgové, spisovatelé, dramatičtí a tak dále a tak dále. A každý z nich měl své odborné vedení a já jako předsedkyně jsem do odborných záležitostí nikdy nezasahovala. A pokud jsem měla možnost, a kdyby tito lidé jaksi chtěli být upřímní a přiznali to, tak jsme v mnoha případech zachraňovali situace, které by někdy krajské orgány, někdy ústřední orgány byli velice rádi, třeba jim zakázali představení nebo zakázali někomu činnost. Že jsem vyslovovala, a asi vyslovila, ty věty o zrádcích, zaprodancích a tak dále, fakt jeden, že to byl svým způsobem kolorit doby a i já mám věci, které bych byla raději neříkala, nebo bych ráda na ně zapomněla, jako asi každý z nás, stejně jako říkal tady pan redaktor Vávra, že rádi vzpomínáme na ty věci hezčí, nežli na ty věci nepěkné. Jestli byste mě mohl říct, komu já osobně jsem ublížila, tak bych to ráda slyšela a s tím člověkem bych si ráda pohovořila. Že nechtěně se mohla někomu ublížit, to se může stát každému z nás a v každém režimu. Paní Švorcová, to jste mě zklamala. Vy jste vytáhla jenom čtvrt šuplíku a jenom pár stránek ze svého deníku. Je mi to líto, tak to musím říct za vás. Vy jste napomáhala z moci úřední nesvobodě 40 letům totality. Vy jste byla mluvčí na té takzvané kulturní frontě. A jestli mi teďka říkáte, že to byl kolorit doby, paní Švorcová, to je nehorad. Já jsem mluvila o výrazu, který jste říkal, že jsem Tigrida použila. Říkáte, to byl kolorit doby. My jsme, strana, níž jsem byla, jsme vraždili, páč to byl kolorit doby, aby jsme vraždili. Protestuji. My jsme měli v kriminále, ne v 50. letech, ne v 60., ne v 70., ale v 80. lidi jako Jiří Fogl, který, já vám to mohu přečíst,
zatímco vy jste hlásala po vstupu vojsk, po tom, co tato země po vstupu přátelsky z přátelných vojsk ve vašem slovníku, jste prostě pokračovala ve své očistě. Já vás neobvinuji z toho, že jste to dělala z důvodu zištných a nečestných, z přesvědčení o to hůř. A vy v tom pokračujete svým způsobem. A to, že tady můžeme sedět a že já nesedím v kriminále, to je právě ta demokracie a ta svoboda, kterou vy jste 40 let vražedným způsobem potírali. A mě těší, že čtete z Masaryka někde, jak jsem se dočetl. A nezlobte se, v mém žaludku to není zcela v pořádku, když tak to poslouchám. Pane profesore, vy opravdu používáte výrazy, které jsou velice shodné s těmi, které vyčítáte mně z minulosti, o vraždách a podobně. Minulý režim se musí zkriminalizovat, děláte všecko pro to, dokonce už se mobilizuje i tímto vaším proslovem, i tímto pořadem, i tímto, že toto téma je dané na přetřes. Tím se vytváří veřejné mínění, které mě velice připomíná doby dávné minulé, od které se komunistická strana... O tom komunistickém režimu se dostaneme hned v prvním tématu, ale mluvme jenom o té osobní teďka, o osobní odpovědnosti. Nemáte pocit, že vy jste se nějakým způsobem jako členka ústředního výboru, jako předsedkyně Svazu dramatických umělců na tom podílela? Nepociťujete? Já to řeknu velice stručně. Pro mě byl Sovětský svaz garancí socialistického vývoje u nás v Československu. Řekla jsem to už v jednom televizním hovoru s panem Beňakem, že sovětská vojska sem, nebo zpřátelená vojska, to nebyla pouze sovětská, jsem ani nezvala, ani nevítala. Ale považovala jsem to za velkou tragédii mezinárodního dělnického hnutí, což se také potvrdilo, že to tragédie byla. Ale nicméně jsem posléze považovala za svou povinnost napravovat vztahy k Sovětskému svazu. Pomáhat znovu, vy tomu říkáte normalizace, my jsme tomu říkali konsolidace. Konsolidovat tuto společnost, aby se tady dalo žít, aby se tady dalo dýchat, aby se tady dalo pracovat, aby se tady dalo vytvářet divadelní umění. Nebylo aby to se i silou a nedemokratickými a prostředky, jak vzhledem říkal k tomu, pan vzhledem k tomu, Tigrit. Že motivace vstupu vojsk byla charakterizovaná, byla zdůvodněna obavou, že tady byl pokus o státní převrat. Domnívám se, to se připravoval vaši soudruzi, ne? Dubček byl zrádce. Necháte mě domluvit, pane profesore, že to byl pokus o státní převrat. Tenkrát se to posléze zesměšňovalo, že to byla plíživá kontrarevoluce, ale myslím si, že to byl termín, který dokonce byl vymyšlen na nějakém oddělení ústředního výboru, že to byla plíživá kontrarevoluce a popíralo se, že to kontrarevoluce byla. Já se obávám, že to byla předehra k tomu, co se stalo 89. roku, protože jestli mě chcete přesvědčit, že nedošlo ke státnímu převratu, v 80. měli jsme socialistický režim, první prezident přisáhl na socialistickou ústavu a dneska máme režim kapitalistický, čili ke státnímu a politickému převratu došlo. A jestliže se tehdy stát bránil tomu, aby nedošlo ke státnímu převratu, tak se domnívám, že dokonce k tomu měl i své oprávněné prostředky. Čili byste, že to bylo nechci v pořádku, hájit že, procesy. Že všechny ty, kdo byl zavřený, tak byl zavřený po právu a tak dále. Se na mě, a že 20 je, let jste věřila této verzi. Tohle to je záležitost soudní, aby posoudila, kdo byl zavřen po právu, kdo byl zavřen nepo právu. Za odpor, za podpis charty, myslím si, za politickou nebo činnost nebo můj nebo názor, věc, můj názor dneska po zkušenostech a můj názor i tenkrát, který jsem nemohla prosazovat nebo neměla odvahu prosazovat, že za politický názor by nikdo neměl být souzen, nikdo neměl být zavřen, natož aby byl někdo popraven. Mluvím o 50. letech. O tom jsem přesvědčena a to bych ráda, kdybych toto mohla jaksi hájit. Že jsem to neuměla energicky hájit tenkrát. Ale sorry. Paní Šporcová, opět mě strašně proč vás já musím tlačit k tomu? To byste ne, že jste energicky, vy jste podepsala prohlášení vašeho svazu, který jste vedla. Vy jste to vedla. A je to, já vám to musím teda přečíst. Vy jste obvinila lidi jako Vlastu Chramostovou, kterou jste zničila samozřejmě, například. No jistě. Ale
která nemohla, mohla hrát. Já a prosila vás. Ne, dobře, to, že odešla z divadla, myslíte si, že nebyla vaše zásluha? Ale, no, to nevadí. Já on na to odpovím na tohle. Dobře, pořád jste chtěla, někoho jmenoval. Zapomeňte na to, ale vy jste podepsala. Barokonce zřejmě spolu redigovala patrně, že tito, bože, pohrdáte těmi, které neskrosné píše ješitné nadřazenosti, sobeckém zájmu, nebo dokonce za mrzký peníze kdekoliv ve světě, a také u nás naša skupinka, takový odpadlíků a zradců, mám číst dál. Ne, čili nemusíte. My mluvíme tady o komunismu paní Švorcové, nikoli o komunismu jako takovém, o kterém jsme napsali všichni knihy, který známe. Je to prostě jeden z velkých krachů dějinných a k tomu není. Já nejsem profesor. Kdybych věděla, pane doktore, že budu já hlavním tématem prvního bodu debaty, tak jsem se na tohleto skutečně připravila podobnými výňatky a situacemi, které budou vyvracet to, co říkáte vy. Samozřejmě. Já je schovám. Byl jste na mě velice dobře připraven. Takovýhle materiálu se určitě... Já chci odpovědět na to, že jsem zničila Vlastu Chramostovou. To mě musíte nechat domluvit. Není to detail, pardon. Není. Pozor. Paní Chramostová odešla z divadla dobrovolně a sama. Na protest proti příchodu nového ředitele. Hrála v jiných divadlech, že ji potom ty divadla už nechtěli, protože důvody věděli ty páni ředitelové. Na tom jsem já neměla žádnou zásluhu. Kdybych se byla chtěla... A že jsem se o to pokoušela Vlasty Chramostové zastat, tak to bylo naprosto neprůstřelné, protože situace byla taková, jestliže ona vyvíjela politickou aktivitu, kterou vyvíjela, nebylo Boha, který by ji zachránil. Já jsem s ní nemluvila. No tak někdo... Ale já jsem s ní skutečně nemluvila. My jsme se potkali jednou jedinkrát a rozpačitě jsme se pozdravili na pohřbu Dany Medřické, jinak jsem s ní bohužel neměla příležitost mluvit. A jestliže teda chcete jako o tom, já nehraju, Vlasta volila svoji cestu, já jsem volila svoji cestu a nehraju od roku 90. Vinu za tu dobu nepociťujete, to znamená to, že... Já pociťuju vinu v tom smyslu, že jsem mohla možná dělat, nebo se snažila, mohla jsem se snažit dělat víc, než jsem dělala. Za iniciování politické anticharty nepociťujete. Pociťujete, že to bylo v pořádku, nebo jste tomu uvěřila, že to je dobře. Není to pro vás problém? Chartu jsme tenkrát neznali, bohužel. Přesto jste udělali tu antichartu. Pozor, já jsem to tenkrát chápala shromáždění v Národním divadle, o kterém se hovořil později, jako o neslavném shromáždění v Národním divadle. Jsme chápali, nejenom já, jsme chápali jako přihlášení se pozvaných umělců k socialismu a k socialistickému umění. Že to byla reakce na vystoupení Charty, samozřejmě. Mohl bych to trošku dát do takové jiné polohy. Paní Švorcová, vy tak jako já kandidujeme do Senátu a vy, to vám opravdu nelze vytknout, neměla jste kabáty. Vy jste pořád dobrá soudružka. V pořádku. Ale přece bych asi přece jenom rád slyšel z vašich úst, že to je možné právě proto, že konečně po 40 letech totality je tady demokracie, platí lidský práva, jsme aspoň na cestě k právnímu státu a proto můžete kandidovat a můžete číst toho Masaryka. Aspoň to byste měla uznat, poněvadž vy a vaši lidé tuto svobodu demokracii za strašnou cenu dlouhá léta ničili. Pane doktore, já vás ujišťuji, že mezi členy strany byla velká spousta lidí, kteří kritizovali situaci, která byla, kteří se snažili o nápravu věcí, ať už uvnitř strany, tak uvnitř právního řádu, že nastavovali svou kůži. O tom se pochopitelně příliš nemluvilo, ani se o tom příliš nevědělo. Demokratičnost tohoto režimu je samozřejmě uvítaná, jen aby skutečně byl i nadále demokratický. Říkáte vy, paní Švorcová? Ano, říkám já. Myslím si, že mám k tomu právo jako občan této země. Ano. Já jsem 40 let žila v tomto státě. Prožila jsem své mládí. Volila jsem tuhle tu cestu a věřila jsem tomu, že socialismus je perspektivnější než kapitalismus. A nezlobte se na mě, komunismus a ne sociální demokraté by mohli protestovat. Komunismus je idea, socialismus
nebyl ani reálný v té době, ať jsme tomu reálný socializmu říkali. To, že jste se vy ke svým nepřátelům, nebo k lidem, nebo ne k nepřátelům, který měli jiný názor, chovali tak, že oni nemohli se zúčastnit veřejného života a dnes mohou, to nepociťujete jako problém, jako známku toho, že tento režim je lepší, než byl ten minulý. Ale samozřejmě, že tohle to byla velká chyba minulého režimu a já vás ujišťuji, že se za to stydím a že se za to kritizují daleko víc, než to můžete dokázat vy, protože to byly naše prohry a naše chyby. Chcete k tomu něco dodat? Ne, jenom, že mě tady trošku zarazilo, že se tomu všemu, té hrůze, nejenom 50. let, kde se měli 200 politických poprav mezi nimi ženy, nejvíc celého komunistického bloku. A že vše té hrůze, těch zkažených životů celé jedné generace, jste řekla kolory doby. Ne, prosím vás pěkně, ne. Já jsem to řekla na termíny, kterých jste vy tady použil jako mou citaci. Mluvila jsem o těch termínech. O tom, jaké vztahy mám k procesům, to jsem řekla. Že to odsuzuje to strana, omluvila se a myslím si, že ještě žádný režim se nekál ze svých minulých prohřešků tak, jako to udělala komunistická strana. Nejsem dojat. Pojďme se podívat na první příspěvek, ten se týká toho, o čem jsme teď mluvili. Podle dokladů, které shromáždil Úřad dokumentace a vyšetřování zločinů komunismu, zemřelo v československých věznicích v letech 1948 až 1968 nejméně 2127 osob, z toho 100 žen. Tato čísla pocházejí z oficiálních záznamů představitelů tehdejšího režimu a pracovníci zmíněného úřadu předpokládají, že reálný počet osob, které se z komunistických věznic nevrátily, je mnohem vyšší. Takže jaká je odpovědnost předlistopadových členů komunistické strany za ty zločiny komunismu, z nichž tady malá část byla zmíněna? Já jsem o vztahu s procesem 50. let i ke všem o všech deformacích jsem tady své stanovisko v podstatě řekla. Čísla, která jsou tam uváděná, jsou samozřejmě hrozná, drtivá. Úřad ať vyšetřuje, soudy ať soudí, viníci ať jsou potrestáni. Předlistopadoví členové komunistické strany nesou na tom nějakou odpovědnost nebo ne? My tady hovoříme o odpovědnosti jednotlivců nebo o kolektivní vině. Ano, ne, odpovědnosti, o odpovědnosti ne. V právním odpovědnosti, státě podle mého soudu je ne, odpovědnosti jednotlivců. Jednotlivců, jednotlivých členů stranu, kteří byli členové strany, která spáchala toto. Existuje ta odpovědnost nebo ne? Ať se budou odpovídat ti, kteří to spáchali. Ale nikoli členové té strany. Tam není odpovědnost žádná. Já se domnívám, že ne, to by tam musel mít na to položenou ruku, nebo to tolerovat, nebo to schvalovat. Jestli schvaloval nějaké kruté zacházení komunista, dozorce ve vězení, tak ať je potrestaný. Pane Tyrý. Já myslím, že právě proto je dobře, že budeme mluvit o nikoli kolektivní vině, kterou nikdo z nás neuznává, ale o vině těch, kteří jako vy, prostě a paní, jste s tím šla celý život. A hlásíte se ke straně, které si chcete... kolektivní vinu, to se na mě nezlobte. Já právě říkám, že neuznávám kolektivní vinu, neuznávám ji v otázce odsunu Němců a neuznávám ji ani u toho zločinu, které provedl komunismus. Ale ptám se vás, paní Švorcová, jak jste mohla a jak dosud můžete spojit své jméno, když jste to všechno pochopila, se stranou, která si sice může vypadat futro své ideologie, ale ne ten kabát. Stále se hlásí ke komunistické, má to v názvu. Ale pro boha živýho, teď přece komunismus neznamená ty deformace, které se děly. Ale znamená co? Karel Sýs napsal jednu hezkou větu, neřeknu to přesně, ve své básni, že komunismus neznamená, když u vesla jsou blbci, jakože křesťanství není, když na papežském trůně sedí řezník. Komunismus jako ideologii, jako myšlenku chcete soudit podle nesmyslu, podle deformací, které do toho hnutí byly vmyšleny, tak už suďte teda křesťanství podle inkvizice. Já
Teď to je naprosto totéž, když soudíte myšlenku. Vám vadí myšlenka. Naopak vám vyhovuje to, že komunistická strana dopustila celou řadu zločinů, že dopustila celou řadu deformací, že se dopouštěla chyb, který dopouštěla. Vám se to dokonce hodí, protože můžete tímto potírat ideologii jako takovou. Ale řešili chcete říct, že ta myšlenka dělat. V jejich jménu, ty lidé byli zabiti, je v zásadě správná. Ano, to chcete říct. Já neuznávám, že teda účel světí prostředky. Ne, nepodsouvejte mi něco, co jsem neřekla, ani říct nechtěla. Jestli si myslíte, že ta myšlenka v jejíž jménu byly lidé zabití, kolikrát vám má říct, že jsem s tím nesouhlasila a nesouhlasím s procesama, že to byla tragédie toho hnutí a nikoli v něco, co je tomu hnutí vlastní. Dobře, ale nic jste proto... Já už nevím, jak říct, kleknout si tady, posypat si hlavu popelem, abyste mě uvěřili, že nechci nic společného, a že doufám, že ani tato strana, ani jiná strana se ničeho podobného v budoucnosti nebude poslat. A doufám, že bude dost vůle na všech stranách vytvářet takovou společnost, kde takovéhle věci skutečně nebudou možné. A musíte uznat jednu věc. Trpěli ti, kteří byli zavřeni, ale trpěli i ti, kteří byli postihovaní takovouhle kritikou za to, co dopouštěli, nebo co se v jejich jménu dopouštělo. A konec konců vám to snad nemusíme říkat. Vám to nemusím připomínat, že to není komunistický výmysl, že existují kapitalistické žaláře, že existovaly fašistické žaláře, kde spousta komunistů byla popravených. To chcete, ať to si vymyslel komunistický režim? To byla jeho specializace, jako ke které se úplně čili myšlenka je stále, paní Švorcová tvrdí, myšlenka je stále živá v pořádku. Já bych jí spíš pomohl, jestli smím. Myšlenka je dobrá, provedení špatné a my, pohrobci komunismu, to napravíme. To by snad bylo lepší, kromě těch pohrobků to nepřijmete. Ale vy jste tady... To je hezký. Přijímáte. To přijímám, výborně. Výborně. Jenom doufám, že cena nebude příliš vysoká. Nutně musí být, poněvadž kdybyste se, ne vy osobně, ale mnozí páni ve vaší straně dostali k moci, tak by nás zase nutně nechali všechny zavřít. A to se nesmí stát. Ne. Máme s tím zkušenosti. Že máte s tím si čili zkušenosti. To nejde o ideologii, nejde. Že dneska ve vedení strany jsou lidé, kteří byli velice mladí v době 50. let a kteří jaksi na tyhle ty deformační a administrativní a byrokratické a já nevím, co všechno se tam sneslo za nesmysly, že na ně neslyšel, že to jsou úplně normální. Dobře, čili vy tvrdíte, že komunistická strana dneska je naprosto demokratická? Chcete tím říct, že to je demokratická strana? Cítím říct. Chcete na to něco? No já jenom, že bych nerad svěřil svůj, co mě ještě zbývá ze života, do rukou těchto pánů. Já je svěřuji určité filozofii. Demokracie je způsob vládnutí, nebyl by nalezen lepší. A jsou to komunisté a fašisté, kteří ho soustavně, tuto myšlenku, ničí, kdykoliv se dostali k moci. Mě řekl jednou jeden váš soudruh a ten, který byl dobrý, ten reformní, s nimi jsme pak se setkali v exilu, že musí nutně, totalita se nedá odtotalizovat. A strašně se divili, se mu říkali, že my, Benešovci, demokraté po válce, jsme se skutečně chtěli dělit o moc s komunisty z různých důvodů. On tomu nechtěl jen říkat, to proto byli tak naivní. Vy opravdu si myslíte, že se komunista dělí o moc, když nemusí? A my jsme v 48. nemuseli. Vy jste v těchto věcech daleko sečtělejší, zkušenější, znalejší jste o nějaký rok samozřejmě, ale hlavně máte daleko vyšší vzdělání a daleko víc zkušeností i jaksi z debat a vytěžení filozofie z různých debat. Já vím jenom jednu věc, že společnost, ať už se bude nazývat socialistická nebo jaká bude, nesmí být nedemokratická. To je naprosto samozřejmé pro mě. Jak by měla vypadat ideální společnost, to je skutečně věc hluboké minulosti, hluboké budoucnosti, pardon, ne minulosti, budoucnosti, protože vy horujete pro demokracii samozřejmě, ale spojujete tuto demokracii pouze s představou společnosti kapitalistické. Já tuto představu takhle těsně spojenou nemám, protože se obávám, že kapitalismus ve své historii, a to je zase doložitelné, jednak vyústil ve fašismus, vyústil ve světové války a ekonomické problémy, které se tam vždycky nějakým způsobem nakumulují,
Vy určitě znáte Marxe, tak byste na to znal jako lepší odpověď. Bylo řešení válkou. Takže ten kapitalismus asi není do hluboké budoucnosti cesta. Já neříkám, že nová společnost se zrodí za týden, za rok nebo za 20 let, ani ne za 100 let. Dobře, možná. Dejme slovo panu Tigridovi. Já jenom si připomenu, kritika kapitalismu. Že Hitler se učil od Stalina. Učil se dobře. Takže kapitalismus a tak dále, nechme toho. Já mluvme si taky myslím, tom, protože to už bychom mohli jako říct taky, že druhou světovou válku rozpoutal Stalin. Já mám dojem, že tohle to skutečně zabíháme do detailů, které nejsou důstojné ani vás, ani mě. Děkuji, já si svou důstojnost posoudím sám. Měla by být komunistická strana zakázána nebo ne? Pane Tigrie. Já si myslím, že ne. Já jsem hlasoval a velmi důrazně pro prodloužení lustračního zákona. Nemyslím si, že má komunistická strana být zakázána ze dvou důvodů. První, že věřím, že tento národ, tato společnost, po všem, co prožila, zejména mladí lidé, prostě už komunistům moc hlasu nedají. Těch 5, to mají sládkovci, ať to mají komunisti, to nehraje roli, jestli dovolíte. A nezakázal bych ji také proto, a byl jsem proti tomu, když s tím Honzarom, ministr vnitra, přišel, poněvadž ještě z těchto lidí, z této okrajové skupiny starých lidí, kteří teda ještě snějí o tom, jak to za komunismu bylo skvěle, dělat z nich martýry je velká politická chyba, úplně zbytečná. Ano, to byla jistě politická chyba, to s váma souhlasím. Já bych chtěla jenom upřesnit, že třeba věkový průměr členů strany lidové je vyšší než věkový průměr komunistů. Zvoliči by to možná bylo jiné, ale to je jiná otázka. Vás se neptám, vaše odpověď je pravděpodobně jasná. Na to, zda zakázat komunistickou stranu, či ne? Myslím si, že by to byla politická chyba, která by nebyla na prospěch demokratickému režimu. Dobře, děkuji za názory k této věci, pojďme na další den. Z výsledků průzkumu Střediska empirických výzkumů lze při senátorských volbách počítat s účastí asi 55% oprávněných voličů. Nejsilnějším motivem občanů České republiky pro volbu senátora bude jeho schopnost zastupovat a prosazovat lokální zájmy voličů. Důležitou roli bude hrát i odbornost, znalost problematiky okresu i způsob vystupování na veřejnosti. Takže nejdřív otázka, jak odhadujete výsledek voleb? Mluvíme o jiném tématu, dáma má přednost, prosím. Tématu, no, já bych klidně dala přednost opět tady. Panu doktoru, já jsem jaksi dost nepřítel nějakých odhadů a výzkumů, protože většinou ty výsledky potom jsou nějaké jiné a přiznám se, že mě to ani příliš nezajímá, ty odhady. Dobře. Jsem zvědavá na výsledek, dobře, ale... Pane Tigre? Nemluvme o výsledku, mluvme o tom, co se stalo zatím. Já myslím, že je velká chyba, že ten senát dostal takovou špatnou pověst. Lidé nevědí, a paní Růžičková nám to ještě zkomplikovala, co senát může, k čemu je. Důležité je jedno, senát bude. Je v ústavě, za 4 roky se nic nezměnilo, senát bude, a pak je otázka, kdo v něm bude. A lituji velmi, že prostě neví se, občan nebyl informován včas všemi politickými stranami, co to vlastně senát je, co může a co nemůže, že to není žádná instituce ombudsmanu a tak dále. Ale dá se to dohonit a já jsem po dlouhém váhání přece jenom dospěl k názoru, že senát právě naší společnosti v této situaci, kdy budou například asi předčasné volby, že senát je nezbytný. Myslím, ale že... hlavně je nezbytný proto, jestli to ještě mohu, že jeho hlavním úkolem je prostě to, co poslanecká sněmovna odhlasovala za ty leta, spravit. Ty díry, které tam jsou a velké škandály různé, jsou právě v té legislativě, která byla hrozně rychle udělána. A navíc ještě, já si myslím, a je to dokazatelné, jsou zákony, které nejsou kompatibilní s Evropskou unií, tak se nedostaneme do Evropské unie. A to by, myslím, senát měl dělat to trošku rozvážněji, než poslanecká sněmovna bude mít víc klidu, víc času a také více možností iniciovat zákony a tak dále. Slyšeli jsme, že voliči se především orientují na ty lokální zájmy. Myslíte si, že budou zklamáni, když zjistí, že senátoři ty lokální zájmy prosazovat nemohou? Prosím. Já už to dělám pořád, ještě dávno nejsem zvolen senátorem, čímkoliv jiným. Chodí na mě lidi se svými starostmi v Praze 1, kde kandiduju.
Samozřejmě, budu-li zvolen jako senátor, budu toto také dělat. Když přijde paní Vomáčková a řekne, pane Tigride, já jsem byla vyhnána z bytu a nemám se kam odvolat, už jsem všechno zkusil a já poznám, že to je spravedlivá věc, pravdivá, tak se pokusím. Dobře, ale ten, v tom senátu, nebo ten senát tomu nebude mít, ale... Ten senát může jeden příslušný zákon přepracovat a dát sněmovně, aby ho schválila. Jak vy to vidíte s tím zklamáním? Podepsat, jako podepsat všechno, co tady pan doktor říkal a myslím si, že jak si ta snaha voličů, že budou chtít, aby senátor obhajoval jejich zájmy, je celkem logická, protože každý člověk chce mít pocit, že má někoho, kdo ho bude zaštiťovat a že senátoři to budou dělat, ať už to mají v popisu práce, nebo to nemají v popisu práce, budou mít tu výhodu, že když jako soukromá osoba, třeba vy v tomto případě, nebo já, se někoho chci zastat, tak mě můžou přijmout nebo nemůžou přijmout, vyslyšet nebo nevyslyšet, ale jako senátora prostě se mnou nemůžou jen tak vyběhnout. V tomto smyslu to je určitá výhoda. Ale hlavně prostřednictvím zákonu. Dobře, takže v tom se v podstatě shodnete. Já vám děkuji, pojďme na další den. Podle představitelů klubu autorů literatury faktu je období po roce 1989 lepší v tom, že pro autory už neexistují žádná tabu. Na druhé straně situaci komplikuje skutečnost, že do České republiky přichází množství překladů z celého světa. Tím česká literatura přichází o své dominantní postavení na trhu. Jak byste zhodnotili stav české kultury? Je na vzestupu nebo naopak prožívá období recese? Pane Tigride. Dobře. Já myslím, že na takovouhle složitou otázku dát jednoduchou odpověď, že to prostě nejde, že ta kultura je příliš členitá, aby se dalo odpovědět, jde nahoru nebo jde dolů, protože tam jsou velice, velice různé polohy. Mně se líbí ta formulace, že už neexistují žádná tabu, můžu to potvrdit. Já jsem si před časem koupila na stánku velice krásně vybavenou knížtičku za 90 korun v bílé vazbě mého oblíbeného autora Oscara Wilda a vyklubala za 90 korun a vyklubala se z toho, říkali v předmluvě, že je to jeho prvotina a byla to pustá pubertální otřesná pornografie a mně to skoro přišlo, že bylo zneužito jméno tohohle toho autora. I když to sám napsal? No já bych jako v tomhletom případě bych pro nějaké to tabu v té kultuře byla, i když režisér Jiří Wenzel, když tohleto řekl, tak za to jako hodně schytal. Dobře, ale pojďme jenom k té základní věci. Máte pocit, prožila jste období nebo se aktivně zúčastnila jako umělkyně během komunistické doby? Bylo to lepší tehdy nebo je to lepší teď? Pozor, tahle ta doba, myslím si, převratná, velice složitá, neměla v podstatě některým odvětvím, neměla možnost dát šanci. Knižní kultura, prosím, veliká spousta nových titulů, velice atraktivních titulů v malinkých nákladech. Celkově náklady prý spadly na jednu pětinu. Dobrá česká kniha, ta je myslím dost jako málo kdy k dostání a je málo dostupná nebo nedostupnější, než byla dřív. Básníci vydávají sami. Dobře je na tom divadlo, který si je více souborů, méně herců, méně personálu, ale hraje se více představení a pravděpodobně se divadelníkům velice dobře dělá. Když budeme hodnotit film na tom není dobře, protože dobrý scénář musí hledat sponzory, aby byl natočený. Trošku mě straší a těžko se smířuju s tím, že je zamerikanizován a dost problematickou produkcí televizní program, programy kin a že lidi touží po takovém českém lidském pohledu na svět. To dokazuje film Kolia, který měl mimořádný úspěch, ale pravděpodobně celá řada, jak si takové scénářů čeká na ty sponzory. Myslím si, že by měl existovat orgán, přece jenom, ať už je to Ministerstvo kultury nebo nějaké fondy. Mimochodem, chtěla jsem se vás zeptat, jestli nevíte, co se stalo. Dobře, dostáváme se už zase trošku někam jinam. Mně šlo jen první fázi o to hodnocení, než dáme slovo panu Tigridovi. Že by měl existovat nějaký orgán, který bude vytvářet podmínky pro rozvoj, pro vznik dobré české původní tvorby. Dobře, jak vidíte stav české kultury dnes? Já jsem za 2,5 roku mého ministra jako ministra kultury se hodně poučil. Především tomu tabu. Já jsem proti tabu v zásadě, ne že bych myslel, že je všechno výborné a musí se pustit třeba na Nově,
ale protože Ottawu už jenom krok k cenzuře, čili menší zlo. Já bych se toho bál. Česká kultura se dostala přes noc do prostředí svobody a skutečného soutěžení, zatímco 42 let, já se omlouvám, byla v podstatě podplácena. Byla podplácena. Kumštýři, dělejte si, co chcete, buďte dobří straníci, ať je vaše umění špatné nebo dobré, tady je hodně peněz a o nic se nestarejte, hlavně ne o to, abyste byli občany. A toto, že stát má povinnost dokonce řídit kulturu, to znamená říkat i, co se má dělat, ta je hluboce zakořeněná. Já jsem rád, že toto přestalo. Česká kultura není v žádné krizi, právě naopak, ve všech možných oborech, pokud jde o ty filmy, je Státní fond české kinematografie, kam plyne z každé prodané vstupenky 1 koruna, je to 50-60 milionů ročně. Ministr nemá právo říkat, co se z těch peněz kam má dát, jenom podpisuje výdaje spojené v honoráře, spojené ze scénáři. Já jsem tomu rád. Česká tvorba filmová, která měla své velké údobí za komunismu, většinou teda trošku jiného žánru, skoro by se dalo říct disidentská nebo šedivé zóny, ta prostě čeká na svoji chvíli, na svoje talenty. Žádné peníze na světě, žádný talent nevybojují nebo nedostanou ze země. Takže také česká filmová tvorba podporována je, natočilo se myslím 18 filmů za rok, z nichž většina byla špatných, přijdou zase dobré. Řada umělců kandiduje do Senátu. Mohou umělci, kultura obecně, ničím přispět k politice? No tak prosím. Jako každý občan, umělec není jenom umělec, umělec je taky občan, není jenom výtvarník nebo jenom herec, ale je taky občan a osobnost, která má určitou životní zkušenost. To bychom mohli zpochybnit jakoukoliv profesi, proč zrovna zpochybňovat profesi hereckou. Dobře, pane Tingride. No tak proč by nemohl v Senátě třeba být řezník nebo astrolog, já nevidím, pokud zná něco kromě své oblasti, to znamená, zajímá se o veřejný život, má zdravý rozum, já nevidím důvod, ale zase na druhé straně, já myslím, že Švec se má držet svého kopita, já bych daleko radši dobrého herce než špatného senátora. Dobře, děkuji vám za názory. Ale já bych jenom chtěla připomenout jako k tomuhle tomu, že jak si herci mají i různé vývoje a různé peripetie, protože jestli se nemýlím, tak tady u tohohle stolu sedí 3 bývalí herci o divadelnici. Ano, jestli byste. Aby jsme panu Tigridovi nepřisuzovali něco. Já to jsem spíš přiženil do herecké rodiny. Dobře, já vám děkuji, pojďme dál. Ústřední volební komise odmítla zaregistrovat řadu známých osobností, které se ucházejí o senátorská křesla. Kvůli formálním nedostatkům neprošel například bývalý šéf inspekce ministra vnitra Vladimír Nechanický, odborový předák Richard Falbr, bývalý český velvyslanec v Německu Jiří Gruša, expremiér Petr Pithart či generální ředitel kladenské poldovky Vladimír Stehlík. Máte dojem, myslíte si, že ten postup volební komise, která dbala velmi v detailech na přesné znění těch právních předpisů, že je v pořádku nebo je dokonce skandální? Frankfurter Allgemeine Zeitung to označil za Kocourkov, jenom na doplnění. Takže co si o tom myslíte? Co já mám informaci, tak komise postupovala přesně podle litery zákona, takže jí asi nelze nic vytknout. Otázka je, jestli to přece jenom jaksi nebyly pouze trošku malicherné jako detaily, které by měly být snadno opravitelné. Předpokládám taky, že soud potvrdí všechny kandidatury a jestli je někde chyba, tak je asi v tom zákoně samotném, který nedal možnost, prostě časový prostor na možné opravy těch. Ústřední volební komise postupovala přesně podle volebního zákona. Tím se nedá hnout. Samozřejmě, že to je ještě jiný element, že ti, kteří zapisali, obvodní zapisovatele, měli a mohli, a v tom je ten Kocourkov možná, říct si, pane tady kandidáte, tadyhle, byste to mě vyplnit takhle, tadyhle chybí čárka, jmenuje vašem, jak Lánského, co já vím. Ale volební zákon musel být naplněn. Já jsem přesně, já doufám, že nejvyšší soud upraví, ale ne zdaleka, ne všecko. Některé ty závady jsou přece jenom dosti vážné.
Nicméně předseda nejvyššího soudu už dal najevo, že to pravděpodobně ne, že to pravděpodobně bože bude tu přísnost potvrdit. To znamená, že se nevypadá to, že by se to mělo opravit. Cítíte nějakou odpovědnost těch orgánů, které na to mohli kandidáty upozornit? To znamená orgánů, které spadají pod ministerstvo vnitra? Jistě, jistě. No to dá zdravý rozum pro Boha. Tak když tam sedím s tím kandidátem, vyplňuji to, no tak mu řeknu, prosím vás, tadyhle. Asi to, proč některé ty otázky mohou být různě zodpovězeny. Ano. Ale já myslím, že to v pořádku, že to dopadne. Dobře. Myslíte si, že odmítnutí řady těch známých osobností, je jich dost, je to každý sedmý kandidát, bude mít vliv, a jsou to známé osobnosti, bude mít vliv na účast občanů ve volbách? Že se to nějak promítne? Těžko říct, ale v každém případě, kdyby se to týkalo třeba mě, mého volebního obvodu, tak já bych litovala, že prostě tam budu osamocená, nebo že proti sobě nebudu mít člověka, se kterým budu soupeřit o voličské hlasy. Je to ochuzení toho spektra. Ano. Já bych řekl, že je povinností každého člověka u nás, který se cítí být občanem, aby šel k volbám. Volební den, to je prostě, to je volič je král, ten volební den. Velká škoda, kdyby ta účast byla malá, ona nebude, Češi rádi volej a je to 10 minut se tam zastavit a ten lístek tam hodit. Doufám, že ano. Dobře, já vám děkuji za názory k této věci, pojďme na další den. Podle vůdce strany československých komunistů Miroslava Štěpána nemá na to po rozpuštění Varšavské smlouvy žádný důvod ke své existenci. Snahy o přičlenění České republiky k Severoatlantické alianci Štěpán vnímá jako mimořádně závažný trestný čin, který bude v budoucnosti potrestán. Štěpán dále prozradil, že on i jeho strana dobře ví, že Česká republika nikdy v NATO nebude. Takže nejdřív základní otázka. Souhlasíte se vstupem České republiky do NATO? Ano. Ne. Proč? Proč ano? No tak já pominu tu nehoráznost pana Štěpána, který nám říká, co všecko, co nebude nebo bude. Tento pán, který jistě, když přímo nepovolal teda vojska Varšavského paktu, paktu útočného, zabral nám přinejmenším dvě země, do třetí se vloupal do Polska, že nám teďka říká, jak nás obraný orgán, obraná instituce, jímž je NATO, jako zničí a že nebude. To je teda nehorázná drzost, ale já se na všechno zvyklý, nebo na mnohé ústrky. Samozřejmě NATO je, my chceme do NATO, my, kteří jsme prožili právě ty zrady, o kterých komunisté tak často mluvili, mnichovská, buržoazní, imperiální, já nevím co všecko. Nejsme ohroženi, rozhodně ne ze západu. Z východu bychom mohli být ohroženi jako samostatný stát, mohli, já to nevidím tak, ale mohli jednou. Neboť, jak ví jistě i paní Švorcová, tam neví se, kdo je u moci, je to moc s obrovskými zbraněmi, nevíme, kdo má ten prst na té spoušti. Já jsem byl v Moskvě poprvé v životě samozřejmě jako ministr a zíral jsem, jaká koncentrace moci je zase u jediného člověka, natož, a nemluvím o Jelcinovi, ale lidí slabých charakterů, opilců, kteří mají za sebou různé skupiny lidí. Já bych se toho bál, až v Rusku není demokracie, samozřejmě ještě dlouho nebude, ale to je jiná otázka. Tam bych se bál a proto samozřejmě takovýto deštník bych vítal. A my se do něj dostaneme, samozřejmě, když budeme chtít, když splníme všechny podmínky. Nelze z toho dortu vybírat jenom ty rozinky, ty mandličky se všemi povinnostmi, které to platí. A já myslím, že Polsko a Česká republika v NATO brzy budou. Přeji si to a je to pro dobro našich dětí a dalších generací. Paní Švorcová. No vy tady jako mezi řádky nebo přímo potvrzujete, že NATO je jaksi obrana proti něčemu a dokonce proti někomu konkrétnímu.
Já pana Štěpána, prosím vás, pěkně nevím, proč jako je toto téma uváděno zrovna jeho výrokem, považuji to za nehoráznost, prostě já ho neberu, mě jeho názory nezajímají, mě nebyl příjemný v minulosti, není mě příjemný ani teď a jeho názor skutečně není pro mě vůbec rozhodující. Já se pamatuju, když se hovořilo o tom, že bude zrušena Varšavská smlouva, Varšavský pakt, že pan prezident Havel prohlásil, že by měly být zrušeny všechny vojenské uskupení, všechny vojenské pakty a já to považuji za velice správné a za velice logické. Teď já budu mluvit jako ženská. Já se pamatuju, možná vy jste to tak neprožíval, protože jste žili někde jinde, jaká obrovská úleva nastávala mezi lidma, když se začalo hovořit o odzbrojení, když se začali snižovat stavy jaderných zbraní na té i na oné straně, když se přestalo mluvit o hvězdných válkách a když přišly listopadové události a 90. rok, tak jak to bylo pro někoho velice traumatické, tak jsme říkali, ať se stalo, co se stalo, ať je, co je, hlavně, že nebude válka. A teďka se tady hovoří zase o dalších zbraních, které by měly být umístěny tady, atomové zbraně, které by měly být umístěny, protože... Toto vás musím opravit, jenom o tom se nemluví, ale vy nepocitujete nějaké nebezpečí ze strany, řekněme, východu, abyste měli být úplně konkrétní? Já si myslím, že by se měl vytvářet svět, kde by lidi nestáli proti sobě. Já chápu, že Rusko je dneska velice složitý organismus, že tam se může stát cokoliv dobrého i zlého, ale já si myslím, že takové věci se odehrávaly na světě v minulosti taky. V Německu z ničeho nic demokratický stát a najednou tam byl fašismus. Já bych taky rád, aby lidé nebyli proti sobě, ale zase vás musím upozornit, až tady musím mluvit za sebe, že strana a ideologie, když se hlásíte, hlásila jste se to v desítek let, byla přesně toto, že si lidé nejsou rovni. Že ano, že jsou nepřátelé a ty musíme zlikvidovat. Čili já bych byl strašně rád, abychom byli na sebe hodný, ale musí to vždycky dát. Ale to skutečně podsouváte něco, co není pravda. Ale. Ale to skutečně podsouváte, jenom... že něco, co není pravda. A nebyl třídní nepřítel za 40 let? Prosím vás, pěkně, třídní rozdělení, to si nevymysleli komunisti, to prostě existovalo, to existuje. Neříkejte mi, že podruh jako miloval svého sedláka. Jako tady existovaly třídní antagonizmy, můžete to nazvat třídní nenávist, ale to existovalo. Je rozdíl mezi tím, že nepřítel je něco jiného, než i kdyby byla pravda to o tom rozdělení, jak vy říkáte. Takže třídní nepřítel je něco jiného, než příslušník jiné třídy, pokud přistoupíme na třídy. Pro mě nepřítel v každém případě ten, kdo bude ohrožovat moji svobodu, ten může přijít odkudkoliv. A já bych byla v každém případě proto, aby byla zrušena vojenská uskupení. Proto bych byla. Ať existuje Česká republika Rada národů, ano? Bylo by mi lépe. Nerada bych viděla na našich záhumencích jaderné zbraně. Jak víte, že by to bylo finančně značně náročné? No nevím, dovedu si to představit. Pane Tigre, nemám co říct, než opět. To je taková situace, kdy se musí vycházet z té skutečnosti, která byla. A to zase, totalita vznikla proto, poněvadž jsme se k ní v 46. mnozí hlásili k vaší straně, ale hlavně proto, že jsme byli slabí, že jsme si mysleli, že fašismus je poražen, že to bylo velké zlo a že proti fašismu stáli komunisté. Oni sice stáli, ale tak asi napřed vůbec nestáli, až válka, jak si jistě vzpomínáte, byla imperialistická, kdy Anglie stála sama, měli jsme Ribbentropův pakt. A teprve potom, když byl Sovětský svaz napaden, tak najednou to byla vlastenecká válka. Ale já nechci vás takhle tlačit do úzkých. Fakt je, že neutralita, to je přímo, to znamená, že tam nic není. A já si myslím, že každý stát, který se chce pokládat za takový, musí mít svou armádu. Mládež musí uznávat jistou brannost. Měla být na tu vojnu a ne se ulejovat. A prostě stát, který
malý, tak jak my ležíme, neutrální, ten by dlouho nevydržel. Dobře. Já můžu jenom malinkou poznámku. Prosím. Vy jste řekl, že jsme tenkrát vycházeli ze situace, která byla. Tak proč nevycházíme ze situace, která dneska je? A i neutrální státy mají své armády přece. Ano. Pokračujte. Já jenom říkám, že neutrální stát se neudrží dlouho. Pokud není někdo tak tradičně nás, neutrální, jak by Švýcarsko. Někdo by nás pohltil, kdybychom se mohl by. Rakousko existuje dost dlouho neutrální. Ano. A není to jenom Rakousko, těch států. Dobře, čili vy máte pocit, že nejsme ve sféře nebo ruských mocenských ambicí. Souhlasíte s tím? To se nedá tvrdit, poněvadž ty ruské ambice, že jsme v takovéto sféře, samozřejmě jsou denně skoro vyslovovány. Dobře, čili tady je jasný protiklad jiné názoru. Jiné strany jsou zas vyslovovány jiné ambice. Neznám. Kterou stranu? Kterou? Které ambice? Landsmannschaft. Landsmannschaft není žádný stát ani žádná vláda, to je spolek. Ale součást státu. Není se Landsmannschaft v žádnosti. Existuje v určitém státě. Chcete srovnávat, že ta váha Landsmannschaftu je stejná jako Rusko? Že něco se říká z východu. Ne, dobře, ale jenom, aby to bylo souměřitelné. Čili je to souměřitelné? Není. Dobře, děkuju, pojďme na další den. Všechny parlamentní opoziční strany odmítají rozhodnutí vlády o restituci církevního majetku. Podle tohoto rozhodnutí by měly být církvím vráceny pouze některé stavby a pozemky. Česká strana sociálně demokratická trvá na svém požadavku, aby o vydání tak rozsáhlého majetku rozhodoval parlament. Komunisté a republikáni soudí, že by církvím nemělo být vráceno nic. Takže opět základní otázka. Podporujete vydání majetku, nějakého majetku církvím? Jestli můžu, já souhlasím s tím, co říkal předseda federálního shromáždění Miloš Zeman, že o těchto věcech by měl rozhodovat parlament, že stát je pouze správcem, nikoliv majitelem, jak si majetku, i teda majetku, který by měl být vydán církvi. Bylo mě celkem sympatické rozhodnutí vlády, že nebudou vydány obrovské rozlohy lesu, ale že budou vydány jenom některé budovy, které by měly přímo jaksi sloužit církevním účelům. Podle mého soudu by církev jaksi neměla bažit po majetku, který představuje určitou moc. A že dobře, kdyby to bylo v parlamentu, vy byste hlasovala pro nebo proti? Zásadně proti, ale s tím, že se něco té církvi vydat může, co potřebuje nutně k výkonu svého povolání. Pane Tigrine. Velmi rychle otázka restituci církví, nikoli jenom církvi katolické, patří do širší otázky vztahu stát církev. Já jsem jako ministr připravil 4 takové návrhy, byly projednávány, neprošly. Jde o to, aby, dejme tomu v průběhu 6 let, katolická církev nebyla závislá na státu. To předpokládá určité její zajištění. Jisté je, že ten majetek, který se má vrátit, je velký, pokud do katolickou církev. Jisté tak je, že je koaliční dohoda o navracení jisté části majetku, budov a tak dále, a také později lesů, a ta by snad měla být splněna, co se jednou jako dohodne, by se mělo splnit nejenom v tomto případě. Dobře, čili to je i odpověď na otázku, na to, co říkala paní Švorcová ohledně vydání těch lesů, kde je určitý spor mezi koaličními partnery. Předsedy ODA. Musím říct, že církev katolická zejména řekla, my nechceme všecko, co nám bylo ukradeno, my chceme to, co stát může, a my uneseme. Já myslím, že to je rozumný přístup. Dobře, já vám děkuji, pojďme se podívat na poslední den. Sociální demokraté podezírají ministra financí Ivana Kočárníka, že informoval významného akcionáře České pojišťovny o potížích kreditní banky krátce předtím, než jí byla odebrána licence. Česká pojišťovna jako hlavní akcionář kreditní banky poškodila podle sociálních demokratů věřitele banky tím, že si převedla nejlepší úvěry na sebe, a to jen několik hodin před pádem tohoto finančního ústavu. Takže máte pocit, že ty problémy, které bankovní sektor v této době má, jsou důvodem nebo nejsou důvodem pro odvolání ministra? Pane Tigrine. Já bych zase počkal. Pokud jde o kreditní banku, máme 3 komise, policejní, vládní, jestli se nemýlím, a parlamentní. Počkejme, snad do konce roku to bude, co se opravdu stalo. To je první věc. Je tady ovšem zpráva mezi tím.
centrální banky, České národní banky, která je velmi závažná a myslím, že ta by se měla velmi podrobně studovat. I tady zase celá řada důvodů, proč se tak stalo, jak se stalo, do toho nepůjdeme. Já bych spíš podporoval v této chvíli, nemluvím panu Kočárníkovi, nevím, já vím, jak by to asi dopadlo v jiných zemích, ale o tom nemohu mluvit, nebo nechci mluvit, páč nevím. Ve Francii třeba, když prostě jsou ty důvody, tak je prokázána vina jednoho člena kabinetu, tak ten obyčejně odstoupí. Ale to je opravdu jenom poznámka. To já myslím, že bych se tady za svou stranu, která mě kandiduje Českou stranu lidovou, přimluvil za to, aby se, co navrhuje pan předseda Lux, zmrazila státní účast ve velkých bankách do doby, než o nich vláda svým rozhodnutím rozhodne, čili tu privatizaci sice provést, ale až budeme vědět přesně, co chceme. Paní Švorcová? Já už tady nemám moc času, já si myslím, že tady byla nějaká velká díra v zákoně, který umožňoval v podstatě beztrestné vytunelování bank a který způsobil, že nejvýše odpovědní, nejvýšší naši představitelé jsou bezradní, neinformovaní a v některých příkladech dokonce ani nemají možnost zasahovat do toho, jak se hospodaří s našimi penězi. Čili vidíte spíš chybu v těch zákonech? V zákonech a v lidech samozřejmě taky, protože ty zákony pochopitelně někdo připravoval, někdo schvaloval. Dobře, nedá se nic dělat. Čas určený pro tuto debatu vypršel. Já vám přesto přes všechno, co tady bylo řečeno, děkuji, že jste nalezli tu odvahu si sem sednout a přijali naše pozvání. To je za to v každém případě dík. Diváky se loučím, hezké nedělní odpoledne a za týden opět na shledanou. Na shledanou.